Mako. Ano. Ten rom, ale když je tu. Je strom, ale... Jeden takový... Tohle tady je jeden podobný kreten jako rododendron, vole. Mamčo, nevolej mě teďkon, já nemám vůbec čas. Ne, si ten velký tam, víš. Víš, můžeš už odejít. Jsi to s rejží nebo bez rejží? Bez rejže, ty jo, dej mi svátek, prosím tě, teďkon, na chvilku, ano. Je taká dobrá. Ako si to chtěl, pěkně rozprával, dám si rýžu, představ si. Are you fucking kidding me? Baku, čakuj. What the fuck? Ty to vidíš? Ano. Such a moron. The fuck? Oh my god. This guy is a fucking wizard. Oh my god. Dude, this is not happening. This is not happening. Václav? Yeah. I have a friend. Ano. Zájemně, tak to budeš šíbet jako Lubošovi? Ne, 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 na tebe budu hodnej. Oh my god, this dobre. Is a retard. This guy is a retard. I can't fucking hit him. Paku, nezabíjaj ho. Vystrpoň ho, iba. Oh my god, the fuck. Dude, right behind you. Dude, fuck me, shoot me, my god. Oh, this was so fucking retarded.